Buddha popisoval meditaci jako cestu do jeskyně srdce. Mám na mysli obyčejnou jeskyni. Vejdete dovnitř a je tam tma. Neruší vás žádné zvuky ani zrakové vjemy. V jeskyních, kde jsem meditoval, bylo velmi snadné meditovat. Vzpomínám si, že v jeskyních také rádi přebývají netopýři. Vybavuji si jednu takovou jeskyni v klášteře v severním Thajsku, kde jsem strávil 4, 5, možná 6 měsíců. Chodil jsem do té jeskyně meditovat každý den po snídani a trávil jsem tam většinu dne. Moc jsem si to tam užíval. V té jeskyni byla spousta netopýrů. Bylo tam ticho, ale cítil jsem pach jejich výkalů. Do dneška považuji vůni netopýřích výkalů za jednu z nejkrásnějších vůní. Nádhernou vůni. Je to divné, ale když cítím netopýří trus, krásně mi voní. Vzpomínám si ještě na jinou podobnou vůni, kterou mám rád. Je to tér, dehet. Po druhé světové válce totiž zmizela z londýnských parků, zejména v chudších čtvrtích, většina kovového zábradlí a používalo se dřevěné. Strávil jsem tam v mládí spoustu času a hrál fotbal. To dřevěné zábradlí se natíralo dechtem pro ochranu před počasím. Měl jsem nádherné dětství a tak mi ten tér dodnes krásně voní. To je jen takový poznatek o tom, proč nám něco připadá krásné a něco zase ne. V podstatě jsme ovlivněni tím, co si spojujeme se šťastnými okamžiky. Krásné vzpomínky na minulost nebo příjemné vůně z dob dávno minulých. Takto se učíme z přírody. Většina lidí si myslí, že vůně téru nebo netopýřích výkalů je odporná, ale pro mě představuje spojení s jedním z nejkrásnějších období mého života. Dobu, kdy jsem mohl jen tiše sedět v hluboké jeskyni. Takže já přírodu zbožňuju. A rezonuje to ve mně, ten klid, ten příjemný pocit. A jelikož ty příjemné pocity ve mně rezonují, je pak snadné najít tam radost, štěstí a bezpečí. Až se naučíte najít radost, štěstí a bezpečí kdekoliv, meditace pro vás pochopitelně bude velmi snadná. To, co se nám líbí nebo naopak nelíbí, je podmíněno tím, co si myslíme, že bychom měli nebo naopak neměli mít rádi. A proto bychom měli být velmi obezřetní, pokud jde o naše touhy a přání. Umět se od nich oprostit. Dokonce i děti někdy chápou, že výběr jejich oblíbených jídel je ovlivněn někým jiným. Věříme tomu, co říkají ostatní. To je jedním z důvodů, proč často věci, které chceme, po kterých toužíme a jsme k ním přitahováni, nejsou sami o sobě naplněny štěstím. Často je to jen tím, že nám bylo řečeno, že bychom měli to či ono dělat nebo mít rádi. Někdo řekne, to je krásné, že? Ale já odpovídám opravdu. Meditace je emoční stav, nikoli intelektuální. To, co nazývám Buddhovou meditací, není jen o tom připomenout si Buddhovy kvality, nýbrž je i procítit. Poznat emocionální pravdu o tom, čím vlastně meditace je. Představit si, jaký je to pocit, když jste právě dosáhli osvícení. A nic dalšího na světě už nemusíte dělat. Nic vám nechybí, nic nepotřebujete. Myslím to vážně. Zmizí bolesti a pokud přesto nějaké jsou, stěží vás ovlivní. Jste v míru s celým světem. Nic už není potřeba. Co mělo být vykonáno, vykonáno bylo. Už nic na světě nepotřebujete. Každý může procítit tento pocit klidu a ticha. A i já to mám moc rád.
Někdy si říkám, že výborný způsob, jak meditovat, je využít vlastní představivosti. Využít vlastních pocitů a zkusit zjistit, jaké by to bylo být Budhou a z čista jasna se osvobodit od všech starostí. Naším problémem je, že vždy, když o něco usilujeme, po něčem toužíme, vytváříme si stres. Jednou z definic utrpení, kterou naleznete v Dhammacakkappavattana sutě, je být odloučen od místa, kde byste chtěli být. Jsem zde, ale chtěl bych být někde jinde. Utrpení nastává, žádáme-li od tohoto světa něco, co nám nikdy nemůže dát. Tak co vám svět nemůže dát? Přestaneme-li to požadovat, budeme samozřejmě v klidu. Takže se učíme, jak prostě jen být. Kdekoliv. Nesnažit se být někde jinde. Často, když si něco přejeme, nám toto naše chtění působí utrpení. Ale v životě to tak bývá, že ku příkladu všechna ta úžasná místa, která mi spadla do klína, jako je klášter Bodhinyana nebo ženský klášter Dhammasara, přišla docela snadno, jelikož prostě nastal ten pravý čas. Proto chtění je utrpením. Když po ničem netoužíte, dobré věci sami přijdou. Je úžasné, co život někdy přinese. Nechte se překvapit. Nechte věci plynout. Tu či onde, tak jako tak to bude pěkné. Ale když se cítíte v bezpečí, cítíte se spokojení. Můžete si představit, jak sedíte, kdekoliv na světě. Jen zavřete oči a zapojíte fantazii. Představíte si, že jste v indické Bodhgaji. Představíte si, že máte vše, po čem jste v životě kdy toužili. Teď už nic nechcete. Jste svobodní. Svoboda, cokoliv si přát, není nikdy tak dobrá, jako být osvobozen od všech přání. Nikdy nedostanete všechno, co chcete. Nikdy. Ale když chtění zanecháte, uvědomíte si, že jste vlastně ty věci ani nechtěli. Jediné, co jste si doopravdy vždycky přáli, je klid, ticho, spokojenost. Být osvobozen od neustálého, musím ještě něco udělat. Kdo vám řekl, že musíte ještě něco udělat? Odložte to břemeno. Odpočiňte si. Uvolníte své tělo, uvolníte svou mysl a věřte tomu nebo ne, neusnete. Budete tak spokojení, plní energie, že ani večer ospalí nebudete. Budete plní života. Takže to je alespoň pár slov o tom, jak se oprostit. Opustit touhu pomocí vlastní představivosti. Pocítit s využitím emocí a fantazie, jak chutná svoboda. Vidět a cítit, jaká je doopravdy dhamma. Výborně. Tak. Tohle mám moc rád a byl jsem o to požádán. Takže toto je Budhova meditace. Nejprve se pohodlně usaďte, tak jako já. A zavřete oči. Měli byste se cítit opravdu pohodlně. Představte si, že jste v indickém Bodhgaya, pod nádherným stromem Bodhi, v chládku, jako Buddha,
ve stínu. Buddha si udělal z lesní trávy příjemný polštářek, takové příjemné malé sedátko. Ráno měl vynikající jídlo. Po jídle si sedl, zavřel oči a dopřál si nádherného pohodlí. Po chvíli se z něj stal náš Buddha. Představte si, že jste to vy. Nevím sice, kde zrovna sedíte, nejspíše nejste v Indii, ani pod stromem Bodhi. Možná jste doma, kdekoliv na světě. Já sedím v kanceláři v klášteře Bodhinyana v australském Perthu. Stromy jsou venku. Jak tady sedíte, využijte sílu své fantazie a představte si, že jste skutečně osvícení. Zcela osvícení. Jako arahant. Jen si to představte. Dosáhli jste osvícení a už nemusíte nikomu na světě nic dokazovat. Už nemusíte naplňovat ničí očekávání. Jste osvobození od všech soudů i veškeré touhy. Ale ještě důležitější je, že už nic na světě nemusíte dělat. Co je uděláno, nebo spíš co mělo být uděláno, už bylo vykonáno. Většinou stále na něčem pracujeme, pro sebe, v zaměstnání, pro naše buddhistické společenství nebo klášter, ale tato práce nikdy nekončí. Vždy se ještě musí něco uklidit, něco opravit, dát ještě další přednášku, jste-li učitel. Ale zkuste si představit ten vnitřní pocit. Nic dalšího už nemusím dělat. Co mělo být vykonáno, vykonáno už bylo. Nic víc už nemusíte plánovat. Nic dalšího už nemusíte. Jenom si užíváte tento okamžik. Necítíte žádné obavy z budoucnosti, ani nemáte strach, že vás opětovně něco zraní. Nepociťujete úzkost, protože už vám nic nechybí. Nemusíte ničeho dosáhnout, ani si nic užít. Všechno se zklidnilo. Jako byste byli na dovolené, ale ne se starostmi, jak se bezpečně vrátit domů do vlasti se všemi těmi koronavirovými omezeními. Na dovolené, kde se nemusíte zabývat tím, co máte či nemáte zbaleno v kufru. Protože nyní jste osvícení. Už žádná zavazadla nemáte. Veškerou minulost pusťte z hlavy. Ať už vám kdokoliv provedl cokoliv, stejně jako i vaše činy. Veškerá minulost je odpuštěna. Opustili jste ji. Jste svobodní. Už vám nic nepatří. Nemít žádné jméno, žádné kořeny, žádnou identitu, to může být ze začátku děsivé. Ale ne, jste v úplném klidu. Vůbec nic už nepotřebujete. Co se stalo, stalo se. Na světě už pro vás neexistuje žádné utrpení. V životě sice různé věci vyvstávají a odcházejí, což může být také utrpení. Ale nemá takovou hloubku.
Nedá se s tím nic dělat, proto to nechte na pokoji. Není to vaše starost. Jste úplně svobodní. Představujte si, jak tady sedíte a je téměř nemožné přemítat o budoucnosti, jelikož přítomnost je úplně dokonalá a ryzí. Nic už nemusíte dělat. Po ničem už netoužíte. Často se snažíme do posledních dnů života neustále se něco nového učit, něco dalšího dělat, něčeho dosáhnout, něco dalšího vlastnit. Teď už nic z toho nepotřebujete. Co máte, je více než dost. Máte klid, moudrost, svobodu. Cítíte, že svoboda cokoliv si přát má mnohem menší cenu, než být osvobozen od všech přání. Tak si představte, jaké to je, když vaše mysl není zatížená žádným přáním, žádnou touhou. Představujte si ten pocit. To, co mám teď, mi stačí. Po ničem jiném netoužím. Netoužíte ani, aby to tak bylo navždy. Toto je svoboda. Konec veškerých přání, veškeré touhy, veškeré práce. Práce je snaha uspokojit vaše přání. Třeba máte i ušlechtilé touhy ku prospěchu jiných. Ale kolikrát prospěšnější je stát se Buddhou. Být dokonale osvícený. Takže po ničem na světě neprahněte. Seďte tady v klidu. Nic vás nebude rušit. Veškeré touhy jsou pryč. Nebudete myslet na budoucnost, budete plně v přítomnosti. Nebudete toužit stanout někde jinde, jako ptáci, když vzlétnou, aby našli cíl své cesty. Ale teď už žádný cíl není. Zde máte vše, co jste kdy chtěli. Vše, co jste potřebovali. Klid, spokojenost. Pozorujete-li své tělo, vnímejte je. Vše je tak, jak má být. Jděte zpět do své mysli. Co jste si vlastně vždycky přáli? Proč jste chodili do školy, studovali na univerzitě, absolvovali nejrůznější kurzy nebo praxe? Vaše mysl teď nic z toho nepotřebuje. Sedíte tu jako Buddha, nic na celém světě vám nepatří. Když něco vlastníte, bojíte se to opustit. Teď vám ale nic nepatří. Kdo si mi říkal, že když ptáci v noci spí, čím více jsou uvolnění, tím pevněji svírají svými drápy větve stromů. Čím lépe zrelaxují, tím více jsou v bezpečí. Já žiju v lesích celý život a nevidím ptáky houfně padat ze stromů. Oni umí výborně relaxovat a odpočívat. Čím více se uvolní, tím lépe se jejich drápy zakousnou do stromu a jsou pak v bezpečí. Stejně jako vy. Čím více se uvolníte, čím tišší budete v tomto přítomném okamžiku, tím více budete v bezpečí. Budete připomínat Buddhu,
jak sedí pod stromem v úplném klidu. Nikoli proto, že byste chtěli být v klidu, nýbrž proto, že dovolíte klidu, aby nastal. Uvědomíte si, že klid je přirozený. Je jako výchozí stav. Všímejte si, jaký je to pocit, když nemusíte nic dělat, když nic neděláte a jste v klidu. Vnímejte emoce klidu. Nemusím nikam jít. Nemusím ničeho dosáhnout. Nemusím nikomu nic dokazovat. Jsem tady a teď, v prázdnotě, v dokonalosti, v úžasném klidu. Většinu života jsem pořád něco dělal, na něčem pracoval, někoho učil, něco zařizoval. Teď jste osvícení. Představujte si, že jste osvícení a už nemusíte nic dalšího dělat. Už vůbec nic. Prolomili jste tu hráz. Jste v klidu, v bezpečí. Co víc potřebujete? Takže jen seďte, jen tak buďte, všímaví, po ničem na světě neprahněte. Nic dalšího na světě nepotřebujete. Jste svobodní. Osvobození od všeho chtění. Osvobození od pocitu vlastní nedostatečnosti. Jste tady se sebou v míru. Není třeba o ničem filozofovat. Toto je emoční pravda. Cítíte její sílu. Vnímáte pocit svobody. Ten pocit je skutečně nádherný. Představujete si, že jste osvícení. Jaký to musí být pocit? Svoboda a klid. Nic dalšího už nepožadovat. Konec povinností ke světu. Jen dokázat, že je to možné. Snad vám tato emoce pokoje, když nemusíte už nic dělat, nic už netřeba, snad vám přinese pocit klidu do vaší mysli. Už se nemusíte snažit něco v meditaci získat, ani se něčeho zbavit. Jen vychutnávejte, že tady můžete být osvobození od mentálních překážek. I od páté překážky pochybovačnosti. Nepochybujte o tomto okamžiku. Prožijte ho. Je pravdivý. Jste tady jako Buddha. A teď mi prosím omluvte, budu již sticha. Sklidnění mi připomíná, že už bych měl mlčet.
Blíží se konec naší meditace. Jak se cítíte? Tak vypadá klid, ticho, spokojenost. Jak jsou mocné. Jak se cítí vaše tělo? Až budete chtít, můžete otevřít oči a vystoupit z meditace. Budete schopni cítit, jak chutná klid, ticho, jaká je to radost. Co víc si na světě můžete přát? Výborně. Tak. To byl návod na Buddhovu meditaci v úvodu a pak prostor k uvolnění. Výborně. Takže uvidíme se opět za pár hodin. Tak na viděnou. A pěkné odpoledne.